Tak jsme se teď vrátili z procházky. Tady to vidíte v celé své kráse. Já začnu tady od té sekce, kde je to taková a lékárničko. První pomoc. Letí. Luci už bagrujou. Já moc nekoukej. Ale kucinky. U dalšího týdenního vlogu a máme už nějak odpoledne, pozdí odpoledne mi řekla ten pátek. A já jdu teďka povisit prádlo. To bych nebyla já, abych nezapomněla krám nahoře. A abych toho neměla moc. Čau. Jo, totálně nestihám, to se fakt asi týče. Musím. Ještě udělat inzeráty, aktualizovat fotky. Já jsem si chtěla udělat novou fotku, to jsem dělala minulý týden. No, takže já to jdu povisit, jdu si k tomu něco pustit. Prostě já nevím jak vy, ale já bez ničeho, ať to hudba nebo video, nefunguju. Jo a vyměla jsem tady takový jeden box, pořádně vydezinfikovala a chci ho použít v něco jako takovou lékárničku. Skvělně jsem vzala tady tenhle ten od Shreku, průhlednej, abych viděla, co v tom je. Tak jsme se teď vrátili z procházky. Se vám asi vám už pozdě večer. A tady dám klukům sumary. Ani nevím, jak to mám míchat. Já jsem myslela, že to bude OK, ne? Že to rozchodím, protože ráno to bylo katastrofa. A protože to bylo za pár hodin už lepší, tak jsem o tom nemluvila, ale teď je to kočeru zase horší, zase mezi lopatkama, ale jako nejhorší to je, když se vám z toho motá hlava. Honzičku, běž si lehnout. Se vám přiznám, že jsem měla co dělat, abych je přebalila. Takže budu spát v tričkách. Aha. Jelikož mě Miláček koupil párečky, tak si jdu ohřát párečky na večeru. Jsem chystala postýlky, tak mě mezi těma lopatkama tak budlo, že jsem myslela, že se narovnám. Protože mě mám co dělat, abych udržela vás. Já vás dneska zdravím, už máme dopoledne, kluci už jsou na dvoře. Ano, jsem ještě v pyžamu, ale to je teďka vedlejší.
Říkala jsem si, že už dlouho jsem vám neukazovala, co mám na přebalovacím pultě. Respektive jsem měla vedle pultu takovej vozejček, který mám teda ještě tam. Nebo regálky na kolečkách, říkejte si tomu, jak chcete. Poličky, každý tomu říká jinak. Má to samozřejmě i svůj název, ale každý všecko pojmenovává jinak. A teďka jsem si to právě tak jakoby seřadila, udělala jsem si v tom nějaký systém, tak, že bych vám to ukázala, plus bych vám ukázala i, co mám v té krabičce, kterou často vidíváte. No to se mě taky hodně ptáte, co je v té krabičce, kterou vlastně nosívám, když jdeme koupat, tak co v ní mám. A některé věci teda přibyly, některé ubyly a některé zůstaly, takže jdeme na to. Tady to vidíte v celé své kráse, já začnu tady od té sekce, kde je to taková a lékárničko, první pomoc. Tohle to máme pořád, protože to má více využití, takže pořád prostě máme, používáme. Třeba když potřebuji vyčistit ránu, dám na tu dezinfekci, lepší než dát tu dezinfekci přímo na ránu. Co se dezinfekce týče, tak tady ještě máme Dettol, který už máme teda myslím, že druhý nebo třetí balení, teď si nesu jistá. A tady máme ještě takovou malou betadinu, můžu doporučit obojí neštípek. Tohle to je úžasná věc, je to taková náplast, lomeno obvaz stahovací. A když třeba má dítě poranění naprosto, tak si to nestáhne, toto je prostě bomba. Tady potom máme takový malý obvazí, potom jsou tam pod tím nějaký náplastě. A tady jsou takovýhle polštářky. Chybí mi tady ještě teda klasický náplastě. Tady máme černý uhlí, potom dále tady máme septylen, když začne škrabat v krku, nejlepší věc. Potom paralen, potom tady máme vibrukol, čípky, tady jsou ty náhradní hlavice na ocáčku do nosu, to používáme pořád. Gastrotus do zásoby. Tady máme výbornou věc, když máte zácpu, můžu doporučit. No a potom jsou tady takový krémy masti a dál to pokračuje do takové té spíš dětské lékárničky. Takže dubová kůra, to tady máme pořád, to tady stojí a v podstatě už ani nemá využití, ale tak jsem tam, když se něco jakoby semele, na co by se to hodilo, tak určitě využijeme. A potom tady máme teda ten krém s měsíčkovým olejem, nebo s měsíčkem. To teda používám na ty pavlíkové nožky, to nám pomáhá. Potom tady máme klasickou indulonu. Jednou na doporučení doktorky jsme ho na něco využívali, teď už nám tady jako stojí. Uvidíme. Potom tady máme tenhle ten na opruzeniny, které už se teda nedá koupit, nevadí. A tady už to teda pokračuje takovýma těma krémama betadin, taková mast, potom tady máme, že jo, teploměr, tady tuhle tužičku. Tohle nevím, proč to tady mám, je to vzoreček Biodermy sprchového gelu, ale tak co už. Tuhle to jsem ještě snad dostala v porodnici, tak buď to dělat, nebo to vyhodit, uvidíme. A jako když nebude mít dítě alergickou reakci, že jo, tak se to dá ještě dopoužívat, protože je to léčivý. Potom tady máme Imazol, který je taky léčivý. Espomizan, to je zase pro kluky, kdyby náhodou měli problém s kakáním. Dále tady máme tu mast léčivou, takovou tu namíchanou, speciálně od doktorky, ježišmarja, pro Honzíka. Tady jsou takhle vzorky sudokrému. Jedna ta pixlička je prázdná, druhá je do půlky. Když třeba, já nevím, budeme cestovat, tak se to dá využít, takže to mám tady takhle. No, vidíte to. Se mi to vypadlo. Tak se to dá využít. Tady máme gastrotus, který teda používáme. Už je tam, to není vidět. Už tam skoro nic není, je to u dna. Tady potom máme ten tea tree olej, který používám na ty nechty klukům, to mají špatný nechty, tak aby se jim to spravilo. Tady máme nějaký oční krém, nebo ušní, teď si nesu oční kapky. Oční kapky, kdyby něco, jo, to jsem vlastně léčila tého Honzíka. Potom tady máme dologel na zoubky, tady to se nemění v podstatě. Tady máme
mořskou vodu další, tady máme další mořskou vodu, jedna je teda pro děti, druhá je pro dospělí. Potom tady je Nurofen, Paralen a tady je teda ještě drobek nebo zbytek 60% líhu. Malá krabička teda vypadá takhle, s tím, že tady do toho prázdného prostoru, když to takhle ještě zmáčknu, tak dám vždycky plínky a pyžama. Ono se to nezná, ale ono to je docela úzký. A ocavačka na nos, to myslím, že nemusím popisovat, na co to je. Potom máme tuhletu taštičko, pouzdírko. Pevněž to vypadá takhle, konkrétně tuhletu mám z druhé ruky, ale tohleto jde koupit prakticky všude. Tyhle ty sady. Dal malý balení vlhčených obrousků, kartáčky na zuby s těma krytkama. A hádáte správně, že zubní pastu tady nevidíte. Ta se používá až od 3 let. Potom tady máme teda Bepanten, tenhle ten krém na opruzeniny, nějaký olejček nebo krém vždycky. Teďka doděláváme tenhle ten olej. A více vyspotřebováno. Potom tady ten vitamin D, no a šulistky do uší v takové malé plechovičce. A já budu na sebe konečně něco hodit. Kde jsou ti dva? Jeden. Honziku. Druhej. A půjdu na obličej. Uklidíme tam. Já dneska nemůžu mluvit. Pak půjdu sem, za něma. No. A pak půjdu spát další, až bude čas. Kluci spí, takže já jdu pracovat, vydat video, jdu se najíst. Dneska máme koprovku, tady máme malou svačinku od Madečka a tady nějakou poštu. Tak jsem akorát stihla doma prádlo. Přebalit na tým sváčům a nahodit nějakou fasádu a šli jsme ven. Tak já už mám za sebou večerní rutinu. Jdu si dát večeřu. Už je 10:45, dělala jsem teda ještě stream a přemýšlím, že se na ty streamy vykašlu, protože stejně tam skoro nikdo nechodí, sem tam teda nikdo napíše, ale když se vlastně vemu, že už jsem minimálně hodinu mohla být nahoře. Já zkrátka prostě nevím, jestli by mě to za to stojí. Schválně mi napište, jestli byste na ty streamy na Instagram chodili. Jo, a samozřejmě panstvo spí, takže já můžu odejít. Dobré ráno, už tady máme ohřáno ty bálky. Musím říct, že tady tohle je mnohem lepší chuťově, než to, co jsem měla předtím. Jdu si dát kafe, pocím si dávaj sonar a den bez proudu nám začíná. Jdu povisit tu obří várku prádla a musím se vám s něčím pochlubit. Hádejte, co tu chybí. Prodala jsem židličky. Ježíš, to je takový nezvyk, tady to prázdné místo.
letí. Se vám hlásíme zvenku. Letí. Ano. Letí. A jinak kluci dneska celý dopoledne. My chodili bez pínky, takže už aktivně trénujeme na nočník. A co? Co mi povíš? Háči? Není. Táta. Teta přijde. Čekáme na tetu. A jinak k tomu nočníku. Hoši, ale sednout. Háči? Honzik už jakože trošku chápe, co po něm chci. Ale Pavlík ten se vyčurá, kde ho napadne. Myslíte, že vydrželi sedět? Pavlíku, ne? Pojď. Pojď od toho auta, pojď. Má kolo? Kolo? No. My jsme doma a rozmýšlím se mezi Euronou a mezi farmasy, protože bych chtěla vyzkoušet Euronu, ale zase bych ráda zůstala u něčeho, u čeho mám jistotu, že to funguje a hlavně se moje dítě potom neusypává. Mám na mysli to jedno, který má a to pak. No. Ale ta Eurona má být taky, že jo? Eko, šetrná, toto, blablabla. Bla, bla. A krásně voní. Zkrátka jednoduše rozhoduji se, v čem budu teďka následující několik měsíců prát. A opřímně teďka přemýšlím, jestli je špenát alergen, protože Honzík je zase volezlej. A já bych to nepřisuzovala k té loveli, protože tam to bylo v pohodě a dneska měli kusy špenát po dlouhé. A Honzik má úplně vlezlý nohy. A úplně ne, jo, trošku pod kolenama, jakoby nad kotníkem, ale nevypadá to hezky upřímně. No, asi byly konzultace s babičkou. A nic, jsou nejde hotový a já si jdu pro ty dva krakeny vedle. Jo, a mám tady Avon. Ale ten uvidíte pochopitelně až v nákupech. A upřímně dneska jsem se neměla šanci ozvat s něma pomale. Tak, jsem připraven. Už fakt můžu jít pro ně. Dneska to bylo krátký. Doufám, že zítra to bude lepší. Každopádně panstvo spí, takže já můžu odejít. Dobrý dopoledne, ano. Až teď si jdu dělat snídení. Včera byl velice zajímavý den. Krom toho, že jsme vlastně měli výročí 3 roky od svatby. Už jste vlastně mohli vidět, jsem vám tam hodila pár fotek. Tak, hejte, kdo se nám včera ozval. Policie České republiky, konečně. Ne, architekt ten se nám stále neozval, ale mám tip na další. Tak, budu. Architekty jsem chtěla říct, aby byl se mi foťák. Takže se pokusím kontaktovat je. A uvidíme. Upřímně, abych se vám přiznala, už začínám být malinko nervózní. Tak, můj snídaně oběd. Tady mají kluci oběd, játrovou omáčku z rýží a k tomu mám tady nepořádek, takže jedu uklízet, krmit a pak se najím konečně. Ano, Pavliko? A kluci nechcou háčet u stolečku? Tak jsou v postýlkách. Če? No, papej. Se vám hlásím opět z půdy. Tady mám už ty pytle a větší klidky. Tady teda v těch krabicích jsou šály a čepice moje, tady je kufřík, tam jsem měla jako malá barbiny. A tady je ten dětský kulečník. No
a našla jsem ještě tady krabici. Kde to je? Ne, tady to není. Tož kde to je? Jo, tady. 5 a 6 let. A ještě jsem tam dopsala 4. Takže to jdu projet, co tam je. A jdu konečně dopřebrat ty hračky. No, tady je teda ten pytel hraček. Obří. A já jdu teďka zkontrolovat kluky. Jako 3 hodiny oni stále spí. No, tak já jdu přebírat dál. A už to máš? Já. Tak mi dej lahvičku, jestli už nechceš. Pavlíku. Lásko. Dej mi lahvičku, jestli už nechceš. Asi. Zas nechce spolupracovat. A spadla ti tam autobus, ty. No, jsme doma, kluci jsou vykoupaný, už dopí sunar, respektive Pavlík už ho má vypitej. Honzi, ty už nechceš? A mě dneska přišla pedínka, takže je vám můžu ukázat a půjdu si dělat večeru. Co říkáš? Co táta? Není táta? Není táta. A bedínka vypadá takhle. Vidíte, Honzík už si bere švestku. Nechej. Nechej, to dáme zítra. Jo? Chceš ještě švestku? Tady pod tím jsou teda ještě okurky. A dýně. Počkej, lásku, já ti toho opláchnu. A dám ti polovičku, jo? Pavlíku, nebuď zlej. Nechte ty dveře. Večeře a lázobačka je připravená. A teď jdu uspat ty dva. A potom můžu odejít. Kluci už bagrujou. Já moc nekoukej. Ale kucinky. Tak naber, jo? A do pusy. Haló? Nedělejte kraviny. Já ti dám stočí. Honem, do pusy. Ham, Pavlíku. Tak, musím říct, že teda Pavlíkovi to jde líp. Jak Honzíkovi, ten s tím upřímně bojuje. Jasně, Pavlíku, nakrm ho, když mu to nejde. Ale tak snažijí se oba. Ale nemusí to skončit na zemi, že ne, hoši? Kluk. Kolo. Tak papejte, honem. Ano. Teď to upřímně vypadá, kdyby se mě od rána vymazali nějaký záběry, ale já jsem nic nenatáčela, ono jak jedu každý den, tak jsem si to nějak neuvědomila. Takže vás konečně dneska zdravím z procházky. Jo, mimochodem už přijímám objednávky na vánoční cukroví. Pánstvo spí, já můžu odejít a jako lidi, nevím, co se to děje, ale jestli si na mě, jo, možná si na mě někdo dělá záluzk, ale má smůlu. Jestli si děláte někdo záluzk na cukroví ode mě, já vás musím zklamat, já už mám naplněnou kapacitu objednávek a nemůžu už přijímat další. Co se to děje letos? To se mi ještě nikdy nestalo, to se mi stalo v životě poprvé. No. Dobré ráno, já vás dneska zdravím a zase zkouším zavádět tady takové ty snídaně. Uvidím, kolik toho snijou. Jako jenom šunka, jo? Yes, a i ten chleba.
No, takže takhle to dopadlo. Je to samozřejmě z obou dvou talířů. A jsou to vlastně dvě švestky, dvě rajčata, jeden krajíc chleba, na to dva plátky, tedy tyhle ty šunky. Tohle je dušená šunka výběrová hranatá. Nevadí, no, tak se to dojou během dne nebo na večeru. Sobotní úklid hotový, kluci jsou po obědě, jsou uložený a bude uspat. Právě už mám teda vypraný v pračce, ale přemýšlím, než budu uspávat, že tam ještě hodím ty plínky vymáchat. Mezi tím, co uspím, tak si vymáchají. No. A pak je dám prát, abych to stihla pověsit. Než půjdeme, bylo by nejlepší, kdyby to stihlo uschnout. Protože pak jdeme do pole. Konečně hory. Takhle vypadá můj oběd, jdu se do něho pustit. A potom se budu chvilku koukat na videa, projíždět sociální sítě a budu prostě odpočívat. To není prsten. A co to je? Nevím. Lidi měli tak obří prstíčky. No to ne. To nebude prsten, bude nějaký kolečko z něčeho. Jako co dodat, takhle vypadá moje večeře. Jsem tebe natáčení opět moc nedala, každopádně oni jste nepřišli, protože my jsme se vrátili z pole. Kluci byli chvilku na dvoře, já jsem udělala prádlo, potom jsem jim udělala sunér, proběhla večerní rutina a už teda spí. Takže je můžu odejít, vemu si jídlo sebou a potom jdu na večerní rutinu. No to je teda porce. Já vás dneska zdravím už po snídaně, mám teda ovesnou kaši, švestky, banán, chia semínka. A do té kaše jsem si poprvé zkusila dát kokos, takže jsem zvědavá. Ti to nevyšlo, kámo. Jsem zvědavá, jak to bude. Honzičku, kacem. Ta kaše byla docela dobrá. Sice byla taková jako hustší tím kokosem, ale dalo se to. Nicméně mám za sebou každodenní rituál dopolední, když to mám takhle říct. A jdu si dát oběd. Dneska mám teda brambory a řízek, tady mi nechali kluci nějaký brambory, takže já si jdu k tomu dát další brambory, hodím si k tomu nějaký řízek a půjdu nahoru odpočívat a u toho odpočívání postahuju veškeré inzeráty na cukroví, protože pořád mi lidi píšou, i když mám už snad pod každým příspěvkem napsaný, že kapacita je naplněná, že na Vánoce už nemůžu přijímat objednávky, tak i přesto mi pořád lidi píšou. Trošku jiný úhel. Kluci už jsou vyspaný do růžová. Doufám. Tak jako protivný nejsou, jak je to dobrý. Kdyby někoho zajímalo, jak to zvládáme s nočníkem. Tak Pavlík ten vůbec. Ten dneska teda jako si tam trošku cvrknul. Ale co u toho vyváděli, jak kdybych ho nožebrala. Skládám plínku, kdyby to někoho zajímalo, co dělám. A ten prostě ne, ne, ne. Jako úspěch je, když si na ten nočník sedne. No a Honzi, která toho musím dneska pochválit, když se probudil po obídku, tak měl suchou plínku. Takže se potom krásně vylulal. A ten teda jako je schopný tady běhat bez plínky, jako Pavlík, a držet to v sobě. Bo já nevím, jako to dítě nečurá, když jako nemá plínku. Ano, sem tam se někdo cvrkne, ale abych ho neviděla nenápadně. Potom se divím, že někde najdu něco mokrýho. Což ještě? Protože takhle nám to jde, nejde. Co tak děláte? Hádejte, kde zase jsem. To je ta růžová. Vydala jsem se hledat
Odrážedlo, pomalečku, modrý. A za chvilku jedeme pro úplně to samý. Ale šedé barvě. Takže kdo hledá, najde. A můžeme jet. Každý svůj styl. Tak. Pauza. Jsou to kola, hlíky. Máme za sebou pohodové odpoledne, já jdu ještě opláchnout brindáky a budeme koupat. Týden zase utekl jako voda, panstvo spí, já můžu odejít, beru si do Brecinku cestu, si vám nějaký rečet a tu slupnu, potom mě čeká večerní rutina, žiju a budu spát. Takže pro tohleto video už to bude všecko, já se na vás budu těšit zase u dalšího, vy se mějte zatím krásně a čaute.